Tak jak říkal kolega přede mnou, jako moderní přístup k perioperační péči před plánovaným chirurgickým výkonem je soubor multimodální nebo soubor doporučení pro klinickou perioperační péči, známý jako projekt ERAS nebo Fast Track. Je to moderní přístup k perioperační péči, multimodální program, redukuje operační stres, uplatňuje pain-free a stress-free procedury a důležité je, že je založen na evidence-based medicine postupech. Jako výsledkem jeho je, že snižuje morbiditu a urychluje zotavení pacienta. Fast Track protokol celý je složen zhruba ze tří základních elementů, které se prolínají v rámci předoperační přípravy. Jsou důležité informace pro pacienta, co se týká nejen o samotném chirurgickém výkonu, ale v průběhu celé peroperační péče, tedy jak předoperační, tak peroperační i pooperační metody a postupy, které by měly být platné. Následně žádná střevní příprava, která není doporučena, budeme o tom ještě dále mluvit, popíjení sacharidových koktejlů jako prevence redukce peroperačního stresu, tekutiny, podávání ještě 2 hodiny před operací, jak říkal kolega, a profilaxe tromboembolické nemoci a správné zásady profilaxe antibiotické terapie. Samozřejmě i chirurga, nejen internistu, zajímá teda nutriční stav pacienta před operací. Předoperačně důležitý nutriční screening, jak jsme slyšeli, kdy pacienti malnutriční měli být připraveni, a to připraveni domácí enterální výživou nebo příprava na metabolické jednotce je další, ale nutná i z chirurgického hlediska, dbáme na nutriční stav pacienta. Co se týká předoperačního lačnění, jako prevence aspirace v úvodu do anestezie, tak dle Evropské společnosti pro enterální a parenterální výživu z roku 2006 byla doporučení omezení předoperačního lačnění na 6 hodin pro tuhou dietu a 2 hodiny pro tekutou dietu. Je prokázáno, že popíjení tekutin nezvyšuje množství žaludečního obsahu, právě podávání tekutin 2 hodiny před úvodem do anestezie nezvyšuje množství žaludečního obsahu, nemění pH, tedy nezvyšuje riziko aspirace. Toto je v souladu s Českou anesteziologickou společností od roku 2011. Kdy metaanalýza 22 prospektivních randomizovaných studií, která prokázala, že delší omezení perorálního příjmu nevede ke zmenšení objemu žaludečního obsahu, naopak delší hladovění vede k rozvoji katabolismu, zvyšuje inzulinovou rezistenci a má neblahé důsledky na pooperační stav a komplikace. V rámci redukce předoperačního lačnění, jak jsme zde slyšeli, lze užít právě sacharidové nápoje jako preop, co jsme slyšeli, schéma podání, které praktikujeme my zde, je podávání 400 až 800 ml den před výkonem, následně ještě ráno, respektive 2 hodiny před operací, možnost popíjení 200 ml tohoto sacharidového nápoje ještě před úvodem do anestezie. Alternativou mohlo být podání glukózy 20%, která však vyžaduje nutnost centrální žilní kanilace, která v podstatě není v rámci doporučení ERASA Fast Track protokolu. Výhodou redukce předoperačního lačnění a podávání těchto sacharidových nápojů je to, že zvyšuje komfort nemocného, zvyšuje zásobu endogenního glykogenu, je to prevence proteolýzy, má anabolický efekt a snižuje tak blahodárný operační stres. Co se týká mechanické střevní přípravy, která je od roku 1960 v praxi, kde se předpokládá snížení kontaminace operačního pole, snížené množství střevních bakterií a prevence dehiscence anastomózy, tak chybí důkazy pro pozitivní efekt. Naopak byl prokázán negativní vliv na pooperační průběh. Byly zpracované metaanalýzy z roku 2005 a do roku 2011, které nepotvrdily přínos mechanické střevní přípravy před elektivní střevní operací, a to včetně nízkých resekcí, nesnižuje pooperační morbiditu, mortalitu, ale také nesnižuje riziko infekčních komplikací, naopak zvyšovala riziko nechirurgických komplikací jako plicních a kardiálních. Mechanická střevní příprava proto není doporučena, neboť nepřináší výhody evidence-based medicine. Naopak v průběhu právě přípravou mechanickou dochází ke strukturálním změnám typu zánětlivé reakce na střevním epitelu, vede k dehydrataci pacienta, jeho diskomfortu, jak jsme říkali, nesnižuje množství střevních bakterií, nesnižuje kontaminaci operačního pole a riziko kontaminace dokonce bývá vyšší u parciálních obstrukcí na střevě. Relativní indikace však zůstává pro operace na rektu a laparoskopické operace, co se týká v rámci možné manipulace s naplněným
vlastně střevním obsahem, eventuálně anastomóz na rektu. To je diskutabilní, je mnoho analýz, které zpracovávají jak pro, tak i proti. Co se týká antibiotické profilaxe jako prevence pooperačních infekčních komplikací, je standardem u střevních operací od roku 1980. Cílem je již dosažení dostatečně vysoké tkáňové hladiny antibiotika již v začátku operace. V podstatě předtím, než vezmeme skalpel do ruky a řízneme do pacienta, tak již v tu dobu by měly být tkáně vysycené antibiotikem jako prevence právě infekčních komplikací raných. Zásady účinné antibiotické profilaxe. Ta antibiotická profilaxe je účinná pouze ve chvíli, kdy se dodrží veškeré právě zásady, a to je správná volba antibiotika, správný timing podání antibiotika, znamená v začátek 60 minut před výkonem podání první dávky a ukončení do 24 hodin od první aplikace. Opakovat peroperačně samozřejmě při větší krevní ztrátě nebo změně distribučního objemu. Výhodou a benefit právě antibiotické profilaxe je pouze ve chvíli, kdy dodržíme tyto zásady, to je hlavní benefit, jinak samozřejmě ta antibiotická profilaxe neúčinná a pak je tedy zbytečná. V rámci prevence tromembolické nemoci, v rámci dlouhodobě vysoké incidence hluboké žilní trombózy po střevních operacích, která je až 30%, a u 10% pacientů je riziko rozvoje plicní embolie. Z rizikových faktorů klasicky známých je věk na 60 let, nádorové onemocnění, předchozí onkologická terapie, hormonální antikoncepce, nikotinismus, obezita a varix dolních končetin. V rámci toto před elektivní střevní operací je doporučena kombinovaná prevence, jak elastická bandáž dolních končetin, tak podání nízkomolekulárního heparinu, kdy následně po výkonu doplnění ještě profilaxe nízkomolekulárním heparinem 28 dní pooperačně u výkonu v malé pánvi a u malignit. Co se týká doporučení České hematologické společnosti, tak v žlutém rámečku jsou právě rizika. Do těchto rizik spadají pacienti podstupující střevní operaci nejvíce, což jsou vlastně střední a vysoké riziko, kde právě je doporučena kombinace podávání jak elastické bandáže dolních končetin, tak dávky nízkomolekulárního heparinu. To je vše, děkuji za pozornost. Jestli má někdo nějaké dotazy, které bych mohl odpovědět. Budeme rádi za každý dotaz auditoria. Počkejte prosím na mikrofon, pane doktore, tak jestli... Já jsem se chtěl zeptat, jak je to kvitováno ze strany pacienta, jestli přijímají tu přípravu zlepšenou, jestli jsou ochotní se nechat informovat do detailů. Já myslím, že v rámci zkušeností, které mám já tady na tomto pracovišti, tak ten, co se týká projektu ERAS a Fast Track, tak je velmi dobře přijímaná ze strany pacientů. V podstatě, co se týká informovanosti, je zařizovaná na ambulanci, již v ambulantní péči je opakovaná samozřejmě při příjmu pacienta na oddělení. Co se týká střevní přípravy, právě to, že je pacient bez střevní přípravy, není traumatizován přípravou pomocí osmotických laxativ, i to je dobře vnímáno a pacienti, myslím, z toho profitují a u nás stížnosti jsem nezaznamenal. Děkuji za dotaz. Další dotaz či komentář, pan profesor Frič. Jsem se chtěl zeptat vás obou, pánové, jak se promítá, prosím vás, nedodržení toho, co doporučujete případně do těch kritérií ASA. To znamená, když má třeba nedokážete teda ho vybavit, pokud jde o dostatečnou hladinu bílkoviny, jaká je tady odezva? Promítá se to tam nějak, nebo se to nějak... Pane profesor, já si myslím, že nikoliv. Fakt je, že ty ASA kritéria většinou teda u nás stanovují ty anesteziologové, je to 100 kritéria anesteziologické společnosti a já si myslím, že oni tu hladinu bílkovin alebo tu nutriční přípravu tam nezohledňují. Na první pohled by se zdálo, ale zkušenosti jsou jiné. Takže děkuji oběma přednášejícím.